Zeď umění v Proluce v Křížíkových sadech v Plzni v současných dnech umění skutečně zdobí. Najdete tady 18 velkoformátových obrazů z dílny nejen plzeňských, ale i zahraničních umělců. Už před 8 lety jsme ještě s kolegou Ďurišem chtěli vytvořit galerii pod širým nebem. A hledali jsme místo, které tady v Plzni by přicházelo v úvahu. A když jsme došli sem k Proluce, tak jsme si říkali, to je ono. Ve všech uplynulých ročnících se vystavovala díla v rámci volné tvorby. Letos poprvé umělci tvořili na zcela konkrétní téma, a to rok české hudby. Tato výstava vlastně navazuje už na jednu výstavu, která teď probíhá v galerii Jiřího Trnky na náměstí. Je to také akce Unie výtvarných umělců. Ta výstava se nazývá Hudba barevná. A výstava, tedy Barva na ulici, má také hudební téma. Mezi vystavujícími umělci najdeme jména jako Milan Ďuriš, Milena Helusová, Roman Friedrich, Květa Monhartová či Bernhard Weiss. Autor tohoto obrazu je Jindřich Bílek, je to člen Unie výtvarných umělců plzeňské oblasti. Název obrazu Tři muzikanti. On sám vedle toho, že je malíř, je také profesor. Muzikant. Ten obraz, který je tady za mnou, se nazývá A tóny ještě znějí katedrálou. Autorkou je Jana Vrtilová. A jak se výstava líbí Plzeňanům? Hodně jsou barevní, oživuje to ty dny, vytvoří to úsměv na tváři. Líbí. Určitě, je to zajímavý. To je něco jiného, než je člověk zvyklý. Mně se líbí všechny. Obrázky. Výstava je součástí festivalu Živá ulice, který v tomto týdnu v Plzni roztáčí kolo plné zábavy, open air koncertu, divadla, čtení pohádek, hudby těch nejlepších DJů či zajímavé módy. Právě odtud vyrazí 2. září průvod Vendelín, který odstartuje sezónu v novém divadle v Plzni. Průvod se zastaví na náměstí Republiky, kde se pozdraví s primátorem. Výstavu Barva na ulici 2014 můžete v Proluce v Plzni shlédnout až do 6. září. Pak poputuje do Šenze, kde bude zdobit centrum Bavária Bohemia.